Ahoj, vítejte na mobilne.cz. My se právě díváme na novou verzi velice oblíbeného telefonu, kterým byl Huawei Ascend G300. Nyní máme možnost se podívat na jeho malého nástupce Ascend G330. To malé odlišení v těch číslech nám značí, že se bude jednat spíše o drobné úpravy a je tomu ve skutečnosti i tak. Ten telefon víceméně je velice stejně velký, nebo velice podobně velký, má 4-palcový displej se stejným rozlišením. To hlavní, v čem se tedy oproti té starší 300 liší, je použití dvojjádrového gigahertzového procesoru. Předchozí G300 měla pouze jednojádrový procesor, jinak víceméně ostatní parametry jsou stejné. To znamená například 1500 mAh baterie. Vidíte, že i prostředí má stejnou grafickou náslavu, ovšem oproti G300, která sice by měla mít Ice Cream Sandwich v reálu, zatím ale není dostupná, tak G330 už tady je k dispozici s Ice Cream Sandwichem. Takže vidíte, že ten je stále upravený s touto grafickou nástavbou a můžu říct, že mě to tady úplně moc nepotěšilo, protože i napříč tomu, že se zde nachází dvojjádrový procesor, tak ty animace nejsou úplně nejplynulejší, občas se setkáte s nějakým tím zaškobrtnutím, což si myslím je docela škoda. Docela to kontrastuje například právě s Ascentem Y200, na který jsme se dívali před chvílí, který má čistý Ice Cream Sandwich, pouze jednojádrový procesor s taktem 800 MHz, který běžel opravdu neporovnatelně rychleji než tento telefon. Můžeme se podívat na ten telefon i z ostatních stran. Vidíte, že když se tady potom podívám na tu starší G300, tak se mi to tady trošičku změnilo design. Vidíte, že Huawei trošičku právě změnilo vzezření toho telefonu, ale stále je to tady, oba dva telefony jsou vyrobeny z plastových materiálů, takže tady se výrazně nic neměnilo. Když vidíte tady ještě pohled zepředu na oba telefony pro porovnání, vypadá to, že ty dva telefony jsou i stejně tlusté, takže opravdu se jedná spíše o změnu designu a vybavení dvojjádrovým procesorem. Když se potom podíváme ještě podrobněji, vidíte tady trojice dotykových tlačítek pod displejem, na pravé straně tady nenajdeme vůbec nic, vlevo regulace hlasitosti, bylo systémový micro USB konektor, no a nahoře opět čekáme 3,5 mm jack a zamykání displeje. Myslím, že tady stačí ještě samozřejmě fotoaparát stále s rozlišením 5 megapixelů, možnost natáčet videa v HD rozlišení, takže tady se asi nekoná opravdu nic překvapivého. My tady doufáme, že Huawei ještě odladí trošičku ten systém, aby to běhalo všechno pěkně, a myslím si, že i tento telefon Ascend G330 má našlápnuto k tomu, aby se stal podobně úspěšným a oblíbeným telefonem jako jeho předchůdce Ascend G300. Já vám děkuji za pozornost a uvidíme se i u dalšího videa na mobilenet.cz.